Dobrý den, stojíme před pražskou ruzyňskou věznicí. Tady v 50. letech vyšetřovatelé státní bezpečnosti mučili politické vězně. Jedním z nejpříšernějších vyšetřovatelů byl estébák Bohumil Doubek. Státní bezpečnost měla po únoru 1948 naprosto volné ruce. Sešli se v ní sadističtí devianti, fanatiční komunisté a bezpáteřní kariéristé. Řada estébáků měla všechny tyto tři vlastnosti v jednom. Bohumil Doubek se narodil v roce 1919. Absolvoval základní školní docházku a poté gymnázium. Začal studovat medicínu, ale jeho studium bylo přerušeno 17. listopadu 1939 zabráním českých vysokých škol nacisty. Během války se nijak nezapojil do odboje a pracoval jako dělník. Těsně po válce neváhal a okamžitě vstoupil do komunistické strany Československa. Bohumil Doubek rychle stoupal ve stranické hierarchii, protože byl fanatickým komunistou. Po únoru 1948 si ho všiml komunistický zpravodajec Karel Schwab a stal se z něj příslušník státní bezpečnosti. Od počátku své kariéry ve státní bezpečnosti se Bohumil Doubek účastnil brutálních výslechů vyšetřovaných, někdy politických vězňů, někdy jeho bývalých soudruhů. Od března 1950 působil Bohumil Doubek ve skupině příslušníků státní bezpečnosti, která měla za úkol odhalovat tzv. Nepřátele uvnitř strany. Je tedy jisté, že musel mít důvěru sovětských soudruhů. Od října 1950 vyšetřoval Bohumil Doubek vysokého komunistického funkcionáře Otto Schlinga. Ten samozřejmě nic nespáchal, ale byl vybrán jako oběť sovětskými poradci. Doubek proti Schlingovi použil celou škálu násilí, včetně psychického a fyzického teroru. Schlingovi a dalším vyšetřovaným v tomto případu byl odpírán spánek, museli v celách neustále chodit, nesměli tedy sedět ani ležet a samozřejmě byli neustále mláceni, biti a ponižováni. Bylo jim také vyhrožováno represemi rodinných příslušníků. Tady v ruzyňské věznici vyslýchal Bohumil Doubek bývalého šéfa československých komunistů Rudolfa Slánského. Doubek proti němu použil veškerý sortiment násilí, jakého byla státní bezpečnost schopna. A právě Doubek měl zásadní podíl na tom, jak Rudolf Slánský později při svém procesu vypovídal. Přiznal všechno, všechno, co neudělal. V tom byl i rozdíl mezi státní bezpečností a gestapem. Pokud vás mučili příslušníci gestapa, chtěli vědět, co jste skutečně prováděli. Pokud vás mučila státní bezpečnost, chtěla, abyste se přiznali k tomu, co jste nikdy neudělali. To byl i případ Rudolfa Slánského. Chci především přiznat svoji vinu v tom, blíž k mikrofonu a přímo do mikrofonu, že jsem jako nepřítel komunistické strany a lidově demokratického zřízení formoval protistátní spiklenecké centrum a stál jemu po řadu let v čele. Za přípravu procesu s Rudolfem Slánským obdržel Bohumil Doubek státní vyznamenání Řád republiky a finanční odměnu výši 30 000 korun. Jenom pro srovnání, tehdejší průměrný plat byl okolo 1000 korun. Po skončení procesu s Rudolfem Slánským požádal Bohumil Doubek o zproštění služby ve státní bezpečnosti. Dozvěděl se totiž, že někteří sovětští poradci, se kterými tak úslovně spolupracoval, byli v Sovětském svazu zatčeni a popraveni. Žádosti ale nebylo vyhověno.
Bohumil Doubek reagoval na své nepropuštění tak, že se začal velmi usilovně věnovat konzumaci alkoholu. V roce 1954 byl pro svůj alkoholismus konečně ze služeb ministerstva vnitra propuštěn. V roce 1957 byl zatčen, přestože zrada jeho bývalých soudruhů protestovala, a byl odsouzen k 9 letům odnětí svobody za nezákonné vyšetřovací metody. Nakonec byl Bohumil Doubek ještě v tomto roce, v roce 1957, propuštěn. Zřejmě i na zásah samotného Antonína Novotného. Bohumil Doubek, který se výrazně podílel na komunistickém teroru v 50. letech, zemřel v roce 1975 jako nenápadný důchodce. Skončil tak příběh jednoho z nejodpornějších individuí českých moderních dějin. A já se budu těšit v dalším díle Temné doby na setkání s vámi. Zatím naschledanou.